jak to dopadne. To se sekne nebo kolik se to tá? Ještě jeď. To jsou zarážky. Hele, v Kondoru to je jednoduché, zmačkneš, vybereš si letadlo, vole, jo? Tam teď ti nevyjede vozík. To je málo. To je málo. Teď je musíš zajistit, tam, přesně. Dobré, to by bylo. Jeď. Tak, opatrně, ani nerozbiješ. Ano. A? Tady přijde. Kde? Tady. Tak, jak to máš? A tam je dírka. A na ten kolík, ano. Musíš se trefit. Ven. Tak, můžeš. Bacha, ne za to. Tak. No. Teď můžeš vylez ven a jedu. Všecko děláš pomalu, nespěcháš. Tak, pomalu. Tady už to vem, tady už to můžeš za naběžku tady ke mně. Tak a pomaličku. To kolo je řiditelné, jo, o to ostruhové, takže potom jak si jedeš dolů, tak ho musíš řídit ve směru. Já budu hlídat trup, trandák. Hlídáš, jo? Hlídám, dívám se. Zatím dobrý, dobrý, dobrý. Tak. A teď pomaličku dolů, jo? Teď jed a pojedeš po lyžích dolů. Tak, pomaličku směrovku rovně. Tak. Tak, ještě stop. Slyším jenom pípání, nic jiného. No, je to takové jako, jak když dvakrát klikneš myší na ploše, no. Že? Ano. No. Ano. Všechno si prohlídni. Není dneska důležité lítat, důležitá je příprava. Seznámit se s letadlem. Takže, vezmeš odběry. Oni jsou tam dole až, jo? Tak to si vytáhneš ven, to dáš bokem. Jo, to kolečko pod gumou ještě. No můžeš, jo, normálně, to nevadí. Tak, dej to tady k autu. A teď vytáhni ty dva, ten a ten. To jsou vlastně podkřídla, ty potřebuješ přidržet. Protože je to velmi těžké. To je co? To potom. Teď je fáze skládání letadla. Doplňky až potom. Dobrá. Výšku vlastně máte nastavenou, že? Ne, Jiřina to aktivně vždycky hodí dolů, jo, takže. Ale to jenom kvůli to, aby se to vlezlo do trandáku. A je to. Dva kliky a Marťa z toho poskladané. Je prostě... Tak, ne, to tam necháváš, Marťa. My se hováme z toho. A ty jenom držíš, tak. A drž dvěma rukama z boku. Normálně to chytí... Ne, z boku, normálně. Tak, dáme na stráka. Tak. Jdeš tady ke mně, pomalu. Není to o rychlosti o spěchání. Zase si klikl myší, nainstaluješ výškovku. Ty, to by taky Ruda Kalous. Co to máš? Jakou? Líčka akce. Ten šedý, tak. Levou rukou držíš, pravou držíš. Aby to tam zůstala. Tak, držíš furt dvěma rukama. A jdeš tam, na tu stranu, jo? Pomaličku. Nahoru. Níž, tak. Držet. A dozadu. Ne, to je moc, musíš mu to luky... Jo, tak. Můžu? Ne, ještě tam jsi. Jo, ty vlastně nedáváš. Nemám mi to. Ne. Ty tam nejsi žádný head? Ne, žádný nemám. Křídlko na druhé straně, moment, já tam nevidím. Zpátky luky. Musíš ho nahoru. Tak. Hele, ještě pár kliků a je to. Takže.
Nespěchá se, všecko pomaličku, používáš dvě ruce. Super. Tak, tenhle seš druhé auto vlastně. Lepší sánky. Držím. Držím křidelko, křidu. A tam dneska dávám prst. Dneska čekám, kdy to štípne. Křidelko. Mám, držím. Dobrý. Hotovo? Jo. To hučí. Kombajn. Takže jemně. Jemně mi ho mí. Kroživými pohyby rovně. Trošku níž tu levou ruku. Tak. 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 Teď to srovnej. Tak. Přesně. Jo? Zapaskuj paskou. Dobré, otevři. Po třetí. Jasné, v pohodě. Můžu to pustit jenom tak ze srandy? Můžeš. Jo, to točí, tak to pojíš domů, tak to... A jsem v prdě. Ano. Samozřejmě po telefonu můžeš dát potom instrukci, jak je chceš, jo. Až dozadu jeď. Až dozadu? Až co nejvíc. Až k té baně. Dobré, stůj. Důležitý moment. Ano, tak, protože já jsem přemýšlel, že tam něco ještě bylo. Ano, ano, teď to chytím za ty rukojeti. A zatlač to rovně. Super. Jo, to by mohlo být tak. Jo? Ještě to zavři celé, teda, jo? No, jasně, to je to, jasně. Že ten šluk tam vadil, když ty dveře budou plné. Teď dveře zavří. Bocha na to gumičku. Super. A teď přijde ta slabší část. Ne, teď už to nech. Dobrý. Nefukej mi do toho. Hezky, jo? Tak v kondoru dvakrát klikneš. Máš 20 metrovku. Že budeme potom přistávat ze šikma, jo? To už je tvoja parketa. Jasně. A 10 metrovou by to zase zrovna má. Tak tady s tím je problém v 5 metrovém větru při startu. Na soupeřem výhodu. Máš tady kondor je bomba, že tam vysedíš ty budíky přes tu zimu, jo? Že pak jako na sezonu se připravíš. Dobrý, to půjde. Jo? Jo. Teď to nahodíme všecko. To znamená, že nahodíme motorový okruh a celý prostě systém tady. Větrně, to znamená navigace. Alexa, radio, elektronika. Yes. A jo. To se zapíná i tu? Ne. Jo, přidrž. Co? Kde se to zapíná? Něco přidrž, nějaký power nebo něco. To zapíná i tu. Do prdele, že? No, nevdáš nic. No, že jsme se vlezli. Takže otvíráme motor. Zmačkneš písmenou E, nebo jak se tam jete? Kde? V kondoru. Já to mám na E, nebo něco takového. Tak, Marťas je nachystaný. Tak už do toho lez, bo mi začíná být horko. Začíná být horko, tak teďkom já
Do bazéna, když vlastně já jsem jak kdybych z bazéna vylet, kurva. Jo. Co, jaké to bylo? Je v kondoru? Ty vole, ale víš, že jsem tož někdy tak mokrý? Perfektní to bylo. Jebačka, rumácké počasí, vole. Jo. Realita je jiná, co? Jako ty herby tu máte úžasné. Musím schladit kameru. Dobrý den. Dobrý. Já jsem mu tak potom opalu, večer, že si způsob na domů. Předu jsem kurva lehnu a říkám, já vás jednu, a to se spát. To máš na mou... To mám teda vyhlídku. Ty jsi to tam nalepil, tak si to sundej. Keď tě si má upěklý, tak si mají zjet. Jak se mám tvářit u toho? Tak sexy, ne? Tvaněnky, vole, ať úplně... Není vidět moje sexy oči. A zvlášť ne moje sexuální postava, která se tu týká. Pojď tam nahoru. Já nejsem tak vysoký jak Jiřina. Mám ček tady, chceš? Ještě. Dobré stelna, jo? To musí jakoby nazvihnout, strčit a zalomit. Tak si ukupit. Musíš tam ruky vlézt. Jdem to? Nestrašně. Ne, ona jezdí v tom. Pomalu, pomalu. Strašně, ještě zvlášť. Thank you.
No, šikulky. Jiřina tvrdí, že to je kokotina, ale říkám, že... Co je kokotina? Tlačí do toho, že těch mojich 20 kg oproti tomu, kolik se dostává záběr? Vidíme na oči. 620 kg. A teď to dej dolů hezky. Chytni to za ty dvě madla. Do záběru. Do záběru. Pomalu. Končí letovně. Milé děti. Zazvonil zvonec a pohádky je konec. Aha. Odstrám ještě jednou. Kdyžka otáčeš. Toto je poloha on. Off. Těšilo mě.